Já nevím, co v průběhu posledních pár týdnů nebo měsíců nebo dnů řešíte vy na své duchovní cestě za Ježíšem. Nevím, jak Pán Bůh otevírá vaše oči a mysli a srdce pro věci, o kterých jste netušili, že vůbec v našem světě existují. To, co vím, je, že Bůh to chce dělat, protože způsob, jak nás změní, to je právě způsob, jak nás změní. V určité životní situaci vy a já jsme odpověděli na Boží pozvání, Boží milosti a v důsledku toho chceme být nástroji v Božích rukou, přinést uzdravení bolavému a zlomenému světu. Chceme být tím společenstvím lidi, jaké nás Pán Bůh chce mít. To znamená lidi, kteří milují Boha, milují bližní a slouží tomuto světu. Kvůli tomu zde jsme. Milovat Boha, milovat lidi, sloužit světu. Ale když chcete sloužit světu a nastavit své uši tak, abyste slyšeli křik, když otevřete své srdce a soucítíte z bolesti, která se dotýká Božího srdce, někdy vy a já se dostáváme do situace, že je toho jaksi příliš. A dříve nebo později každý z nás si v životě položí otázku. A jaký je vlastně ten Bůh? Kdo je Bůh? Mě by zajímalo, jaký ten Bůh je. Existuje spousta odpovědí na tuto otázku, ať už filozofických, teologických, sociologických a nevím, jakých ještě. Otevřete si Evangelium podle Marka. Zkusme najít odpověď na tuto otázku, jaký je Bůh v 5. kapitole tohoto evangelia. Protože v evangeliu Marka, podle Marka v 5. kapitole nacházíme tři uzdravení. Tři uzdravení, které jsou vzájemně propleteny, úzce souvisí. Tři události, které vrhají světlo na to, jaký je Bůh. Dávají odpověď na tuto otázku, která je univerzální. Dříve nebo později většina z nás, většina lidí v tomto světě si položí otázku. Já bych rád věděl, kdo ten Bůh je a jaký je. Ty tři uzdravení v Evangeliu podle Marka v 5. kapitole vám ukazují, kdo je Bůh. Když se podíváte na místo, na které Bůh jde, na lidi, s kterými se setkává a na dar, který dává. Takže Marek 5. kapitola. Přijeli na protější břeh, moře do krajiny Gerazenské. Sotva Ježíš vystoupil z lodi, vyšel proti němu z hrobu člověk posedlý nečistým duchem. Ten bydlel v hrobech a nikdo ho nedokázal spoutat, už ani řetězy. Často ho už spoutali okovy i řetězy, ale on řetězy ze sebe vždy strhal a okovy rozlámal. Nikdo neměl sílu ho skrotit. Přijeli na protější břeh do krajiny Gerazenské. Protější břeh, druhá strana Galilejského moře, je strana pohanů, jinými slovy, kde nežijí Židé, známa jako oblast Dekapolis. Deka znamená 10 polis město, 10 městí. Podle židovského historika Josefa Flávia tato města byla centrem pohanské helenistické kultury. Jinými slovy, to je místo, kde nečekáte, že se setkáte s Bohem. To není místo, kde Bůh se běžně vyskytuje. Stejně jako vy a já nečekáte, že s Bohem se setkáte v hospodě nebo v baru. Každý dobrý Žid ví, že Bůh v Dekapoli není. Všichni dobří bohabojní lidé té doby si mysleli, že když tam půjdou, tak se stanou nečistí, protože tam bydlí pohané. To už není svatá zem. A proto Marek se vám snaží namalovat obraz toho, kam jde Ježíš. Přijeli na protější břeh moře do krajiny Gerazenské. Jinými slovy, Ježíš jde na nečisté místo. A co se tam děje? Verš druhý.
Sotva Ježíš vystoupil z lodi, vyšel proti němu z hrobu člověk posedlý nečistým duchem. Přijdou na nečisté místo a setkávají se s člověkem, který má nečistého ducha. A ten člověk bydlel v hrobech. Zkuste uhodnout. Pro Židy. Byly hroby místo čisté nebo nečisté? Nečisté. To je velice chytří. A nejenom, že Ježíš jde na nečisté místo, tam se setkává s člověkem nečistého ducha, který bydlí uprostřed nečistých hrobů. Verš 11 říká, páslo se tam na svahu hory veliké stádo vepřů. Podle Levitiku 11. kapitoly vepři, prasátka, jsou nečistá zvířata. Všimněte si, jak Marek ukazuje, kdo Ježíš je, tím, že ukáže, kam Ježíš jde. Ježíš jde na nečisté území, aby se setkal s člověkem nečistého ducha, který žije mezi nečistými hroby, obklopen lidi s nečistým zaměstnáním. Kdo Bůh je? Bůh je ten, který jde na nečistá místa. On jde na místa hluboké temnoty, místa hanby a zranění, místa odmítnutí a samoty, místa, kam s našimi přáteli nechodíme. Víte, někteří z nás mají takový dojem, že kdyby Bůh opravdu věděl, jací jsme, Bůh věděl, na jakých místech jsme byli, kdyby Bůh věděl, jaké myšlenky nás napadly, nebo to, co jsme udělali, nebo co jiní udělali nám, že už by nás ani nechtěl. Už by s námi neměl nic vůbec společného. Už by nás nemohl milovat. Ale Marek se vám snaží ukázat, kdo Bůh je, tím, že ukáže, na jaká místa Ježíš jde. Ježíš jde i na nečistá místa. A v textu není nic, co by říkalo, že Ježíš couvl. Že Ježíš by řekl, člověče, tak tohle jsem si o tobě nemyslel. Člověče, tohle je horší, než jsem čekal. Neexistuje žádné místo, kam jeho láska by nešla. A to je to, co potřebujeme vy a já si uvědomit. Co potřebujeme nově prožít. Jako lidi, kteří milost přijímáme a jako lidi, kteří milost prostředkováváme těm druhým. Jsou mezi námi lidi, kteří potřebují slyšet a vědět, že když Bůh se dívá na nás, jeho náruč je otevřena, jeho srdce je plné soucitu a v jeho doteku je vyléčení. Proto můžeme k němu přijít. A jsou mezi námi ti, kteří potřebují slyšet a vědět, že když Bůh se dívá na druhé lidi, zejména ty, co jsou na nečistých místech, že jeho náruč je otevřena, jeho srdce je plné soucitu a v jeho dotyku je vyléčení. Neexistuje žádné místo, kam jeho láska nejde. Jestliže chcete vědět, jaký Bůh je, podívejte se na místa, kam Ježíš jde. Ježíš jde na jakékoliv místo, aby přinesl svobodu, aby přinesl lék, aby přinesl uzdravení. To druhé, co se můžeme naučit z toho příběhu, z této kapitoly je, když se podíváme nejenom na místa, na která Ježíš jde, ale podíváme se na lidi, s kterými se Ježíš setkává. U Marka v 5. kapitole Ježíš se setkává s člověkem, mužem, posedlým démony, setkává se s ženou, trpící krvotokem a setkává se s umírajícím dítětem. Setkává se s mužem, setkává se s ženou a setkává se s dítětem. Podívejte se, s kým se Ježíš setkává. Co tyto tři postavy mají společného? A víte co? Absolutní bezmocnost, absolutní zoufalství. A Marek použije řecký jazyk zajímavým způsobem, aby právě tohle nám hmatatelně namaloval. Co se týče toho prvního člověka,
démonem posedlého muže, Marek vyklepe jeho zoufalství třemi zvučnými negativy v řečtině. Verš třetí doslova řecky říká, nijakými řetězy, nijaký člověk, nijak je nemohl svázat. Nijakými řetězy, nijaký člověk, nijak je nemohl svázat. Tento člověk není schopen ovládat samého sebe. Dokonce skutečné řetězy nejsou schopny ho zadržet. Zde je člověk, který žije ve smutné ironii. Je to spoutaný lamač řetězů. Chová se živelně a přece je v dokonalém vězení. Pro něj neexistuje žádné lidské řešení. A co je horší, společnost nemá pro něj řešení. A protože společnost nemá řešení pro jeho situaci, vykázala ho spomezi sebe, vyhnali ho spomezi sebe, úplně ven na okraji společnosti, aby jim nepřipomínal jejich bezmocnost. Jeho život se odehrává v zemi mrtvých. Je zde člověk, který je v absolutně beznadějné situaci, protože společnost není schopna vyřešit jeho problém. Pak je zde žena trpící krvotokem. V 26. verši Marek popíše její stav salvou pěti řeckých příčestí. Já vám je přečtu, abyste věděli, jak Marek namaloval složitost jejího stavu. 26. verš v řečně zní, majíci, to jsou ta příčestí, majíci to krve, trpící hodně od mnoha lékařů, vyčerpající všechno své bohatství, nezlepšující se vůbec nic, ale mající se ještě hůř. Marek dramatickým způsobem maluje obraz člověka, ženy, z které pomalu otéká nejenom krev, nejenom její zdraví, z které pomalu otéká její život. Otékají její prostředky, pomalu otéká všechna její naděje. Po celá léta se tato žena trýznila. Po celá léta je vyvržena ze společnosti. Text říká, že trpěla na tuto nemoc 12 let. 12 let je považována za nečistou a nemůže komunikovat s lidmi. A co je horší, nejenom, že ji nemůže pomoci společnost, nejenom, že ji nepomohli lékaři, jí nepomůže ani náboženství. Nemůžete jí říct, tak běž do chrámu a pomodli se, bude ti líp. Protože ona nemůže ani do chrámu na bohoslužby. 12 let tato žena byla nemocná, osamělá, odmítaná, trápila se, protože pro ní neexistuje žádné řešení. Ani ve společnosti, ani v náboženství. Není toho, kdo by jí mohl pomoci. Víte, co je zajímavé? 12 let se ona trápila. A víte, kolik bylo té třetí postavě v naší kapitole? Jairově dceři? 12 let. 12 let Jairu se radoval ze své dcery. 12 let tahle žena se trápila. A to je obraz našeho světa. Zatímco jeden se raduje, ten druhý trpí. Démony posedlý muž. Společnost mu nepomůže. Nevyřeší jeho stav. Krvotokem trpící žena. Společnost jí nepomůže, lékaři jí nepomůžou, náboženství jí nepomůže. No a ta třetí je umírající dívenka. Marek říká, že byla na prahu smrti. To je to, co říká řecký text. Ona je na prahu smrti. A když ještě mluvil se ženou trpící krvácením, přicházejí poslové z Jairovy domácnosti, aby mu řekli, tvoje dcera je už mrtvá. Když jsem v neděli odjížděl z Anglie, ještě nikdo nevynalezl lék na smrt. Co se stalo tento týden, nevím. Ale v neděli to ještě byla pravda. Na smrt není lék. Tomu už nepomůže nikdo. Ten první společnost mu nepomůže. Ta druhá nepomůže ani společnost, ani náboženství. A té třetí už nepomůže vůbec nic. Už je mrtva. Neobtěžuj učitele, jí už nikdo nepomůže. Takže lidi, které Ježíš potkává, to nejsou lidé, kteří jsou na tom špatně. To jsou lidé, kteří už na tom nemohou být hůř. Pro ně neexistuje naděje nějakého řešení. Marek se ze všech sil snaží, abyste pochopili, že tyto tři postavy jsou ve zcela beznadějné situaci. Jsou zcela bezradní, protože není řešení jejich situace.
A právě když jejich beznaděj je nejhlubší, když jakákoliv lidská naděje je vyčerpána a zmizela daleko za horizontem, setkává se s nimi, Ježíš, zachraňuje je a pomáhá jim. Tyto tři lidé zakoušejí Boží přítomnost a Boží pomoc právě proto, že jsou v tak zoufalé situaci. Protože tento příběh nás učí, že existuje naděje. Existuje naděje, když vám nepomůže ani společnost, ani organizované náboženství, ani cokoliv jiného. A ta naděje je v Ježíši, je v Bohu. V Bohu, který jde i za zoufalými lidmi. Za lidmi, kteří jsou opomíjeni na okraji společnosti, kteří jsou bezdomova, odmítnutí, osamělí, kteří jsou ve vězení, kteří jsou bez naději. Vždy v evangelii, když je někdo in a někdo out, pokud někdo patří ke společenské elitě, anebo je sociální ztracená existence, pokud je někdo z moci nebo bez ní, Ježíš se vždycky táhne směrem k okraji. Jde k těm ztraceným, zanedbaným. Pohybuje se k lidem, kteří jsou nejvíce spackani, nebo kteří toho nejvíce spackali. Jak to řekl apoštol Pavel, Bůh si vybral pošetilých tohoto světa, Bůh si vybral slabých tohoto světa, Bůh si vybral neurozené tohoto světa, opovrhované tohoto světa, aby zahambil moudré, mocné, takže nikdo se nemůže chlubit před ním. Bůh je prostě jednou takový. Bůh má vždycky blízko k těm, kteří se cítí bez naděje. A ten text ukazuje, kde je možné najít naději. Ježíš je naděje světa, protože neexistuje jiná naděje. Žádná lidská instituce není dostatečně silná, aby vyřešila celkovou zlomenost a problém zla v tomto světě. Neexistuje církev, která by vyřešila všechny problémy lidstva. Neexistuje společnost, která by to všechno vyřešila. Podle Marka 5. kapitoly je to Ježíš, který má moc nad démony a nad zlem. Je to Ježíš, který má moc nad nemocí. A je to Ježíš, který má i moc nad smrtí. A to je neuvěřitelně povzbudivé, když se dívám na problémy v mém životě, v mé rodině, v mém okolí, v našem světě. Jestliže chcete vědět, kdo Bůh je, podívejte se na místa, kam Ježíš jde, podívejte se na lidi, s kterými se setkává. No a to poslední, podívejte se na dar, který Ježíš dává. Verš 35. Když Ježíš ještě mluvil, přišli lidé z domu představeného synagogy a řekli, tvá dcera zemřela. Proč ještě obtěžuješ mistra? Ježíš nedbal na ta slova, řekl představenému synagogy. Neboj se, jen věř, a nedovolil nikomu, aby šel s ním, kromě Petra, Jakuba, jeho bratra Jana. Když přišli do domu představeného synagogy, spatřil velký rozruch, pláč a kvílení. Vešel dovnitř, řekl jim, proč ten rozruch a pláč? Dítě neumřelo, ale spí. Oni se mu posmívali, ale on všecky vyhnal, vzal sebou otce dítěte, matku i ty, kteří byli s ním, vstoupil tam, kde dítě leželo. Vzal ji za ruku a řekl, Talita kum, což znamená, děvče, pravím ti, vstaň. Tu děvče hned stalo a chodilo, protože jí bylo 12 let. Ten třetí příběh nás vede k daru, který Ježíš dává. Dostali jste někdy dar, který jste nechtěli? Mám pocit, že Ježíš je mistrem dávání nechtěných darů. Jeden z důvodů, proč tomu tak je, je to, že častokrát věci, které zoufale si přejeme, nejsou věci, které nezbytně potřebujeme. Jairova dcera je na pokraji smrti a Jairos přijde, prosí, doslova žebrá u Ježíše, aby přišel a vyléčil ji. On chce zázrak. On chce uzdravení. A tak Ježíš jde. A pak je zajímavé to, co se bude dít dál. On přichází, jde směrem k jeho domu. Když přijde nějaká žena, dotkne se okraje Ježíšova roucha, v důsledku čeho z Ježíše vyjde síla.
jediné místo evangelia, hned se k tomu vrátíme. To ale Ježíše zdrží. On se zastaví a chce vědět, kdo se ho dotknul. Žena s chronickou poruchou zráženlivosti krvi nakonec přijde dopředu a začne vyprávět svůj příběh. No a my kazatelé víme, že když lidé začnou vyprávět svůj příběh, že to chvíli bude trvat, že to nebude rychle. A Ježíš ji trpělivě poslouchá. A Jairos ji říká, to jsem rád, že tě uzdravil, tak to řekni a pojďme. Já nevím, kolik lidí je zde dnes večer přítomno, kteří mají zdravotnické vzdělání. Ale dovolte mi, abych se vás na něco zeptal. Jestliže přijde k vám někdo, kdo má chronický problém, a pak přijde někdo, kdo má akutní problém, komu se budete věnovat jako prvnímu? Nemusíte být lékař, abyste věděli, že začnete léčit akutní problém jako první, ne? Je třeba něco udělat pro dívku, která je na prahu smrti. Jestliže žena nezemřela za 12 let, tak nějakých pár hodin nezabije, že ano? To, co je zajímavé, je, že Ježíš nejdříve uzdraví ženu, která trpěla na krvácení 12 let a dívenka musí počkat. A jestliže máte nějaké zdravotnické vzdělání nebo cit, tak si myslíte, Ježíši, co to děláš? Tohle je zanedbání zdravotní péče. Nemáš strach, že Jairos tě bude žalovat? Ale Ježíš chce Jairovi dát víc, než o co žádal. Jairos chce vyléčení a dostane vzkříšení. Někteří z vás prožívají něco podobného. Máte pocit, že to, co se děje ve vašem životě, je hrozné. Máte pocit, že je to zanedbání povinné duchovní péče ze strany Boha. Máte chuť Boha zažalovat. Ptáte se, proč se to děje ve vašem životě. Modlíte se, křičíte, voláte a divíte se, proč Bůh nezasáhne, proč něco neudělá. Já vám neumím říct, proč Bůh jedná ve vašem životě, jak jedná, ale mohu vám říct, je možné, že Bůh jedná v tvém životě, jak jedná, protože ti chce dát něco víc. To, co nás chce naučit tento příběh, je, že utrpení a ztráta není neslučitelná s konečnou slávou a konečným vítězstvím. Ta tři uzdravení u Marka v 5. kapitole používají zvláštní techniku, které teologové říkají Markův nebo Markovský sendvič. Takže pokud jste to slyšeli poprvé v životě, Markův sendvič, tak si říkáte, sendvič, Markův sendvič, co pak to asi je? Tak víte, co je to sendvič? Vezmete kousek chleba, dáte na to něco dobrého a pak dáte na to zase chleba, ano? To je sendvič. Takže struktura A, B, A. Víte, co je studentský sendvič? Že vezmete chleba, dáte na to chleba a zase na to chleba. Jo. To je studentský. A normální sendvič je, že máte chleba, pak něco dobrého a pak chleba. A, B, A. A kdykoliv máte strukturu A, B, A, to nejdůležitější bude uprostřed. Kde je to nejdůležitější na sendviči? Uprostřed. To prostřední uzdravení je nejpodivnější. Je to jediný zázrak ve všech evangeliích, kde se dovíme o tom, že z Ježíše vyšla sila. Zamyslete se nad tím. U Marka ve 4. kapitole poslední zázrak, jo, čteme o tom, že Ježíš jde na moře, čelí veliké bouři, hurikánu. To není jenom nějaká bouře, to je hurikán. Ale Ježíš řekne slovo, bouře se utiší a je vše v klidu. No a pak na začátku této kapitoly Ježíš se setkává s posedlým člověkem a když se ho ptá, jaké je tvoje jméno, on řekne Legie. Historici říkají, že římská legie měla 4 000 až 6 000 vojáků.
To znamená, Ježíš se zde setkává ne s jedním démonem, s několika tisíci démonů. A Ježíš řekne slovo a problém je vyřešen. V tom posledním našem případě Ježíš se setkává se smrtí, Ježíš řekne slovo, Marek dokonce zapsal, jaké, talita kumi, dívenko, vstaň. Ježíš řekne slovo, problém se vyřeší. Ale ten prostřední případ, Ježíš se setkává s ženou trpící krvotokem. On řekne slovo, ale vyjde z něj sila. Vyjde z něj sila. Co to má znamenat? To znamená, Ježíš se stává slabším, žena se stává silnější. Jak tomu máme rozumět? Jako téměř, kdyby procházela nějaká výměna, záměna zde. Ježíš bere na sebe její slabost, slabá žena bere na sebe Ježíšovu sílu a moc. A když člověk tak nad tím přemýšlí, nemůže si pomoci, ale moje mysl zalétá do Izajáše 53. kapitoly. Slyšeli jste někdy o Izajášovi 53? Ebed Adonai, služebník Hospodinův. On vzal na sebe naše slabosti a nesl naše bolesti. My jsme ho považovali za Bohem trestaného, opovrženého a bitého od Boha. Ale on byl proboden pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravosti. Trest, který nám přinesl klid, spočinul na něm. Jeho rány se nám dostalo uzdravení. Vidíte, co se tady děje? Tenhle příběh je předobrazem vzkříšení. Nejenom jedné dívenky, ale díky tomu, že Ježíš bere něco na sebe, Ježíš vyřeší problém veškeré smrti. Všeobecného vzkříšení, které nastane na konci biblického příběhu. Protože na kříži, kde Ježíš vzal na sebe naše nemoci, naše hříchy, naše bolesti, Ježíš neřeší jenom jednu bouři, ale všechny bouře. Ježíš nezahojí pouze jednu nemoc, ale všechny nemoci. A Ježíš to nedosáhne tím, že se vzdá trochy své síly, ale že se vzdá vší své síly. Díky tomu, co Ježíš vykonal na kříži, má naději nejenom dcera Jairova, ale každý z nás. Pavel v 1. Korinským říká, že smrt a utrpení jednou budou pohlceni ve vítězství. A to dává nový pohled na utrpení, na vykoupení. Protože co když je tohle všechno pravda? Johnny Erickson Tada je žena, která je ochrnuta od krku dolů po těžké nehodě, která se jí stala, když jí bylo 18 let. Když skočila do řeky, ochrnula od té doby na invalidním vozíku. Říká, že jednou se zúčastnila modlitební chvíle, kde vedoucí mládeže řekl, pojďme se modlit. Budeme se tedy modlit a pojďme se modlit v kleče. Poklekneme před naším Bohem. A tak všichni kolem ní poklekli. A ona samozřejmě nemohla. Předtím, než se jí stal ten úraz, tak byla zvyklá modlit se na kolenou. Náhle si uvědomila, že ona už nikdy na kolenou se modlit nebude. Ona už nikdy nebude klečet před svým Bohem. A ta síla toho uvědomení způsobila, že se rozplakala. A když tak jí tekly ty slzy nenaplněných snů a frustrované naděje, říká, najednou jsem si v té chvíli vzpomněla na vzkříšení. Vzpomněla jsem si na vzkříšení na konci věku. A řekla, ne, těsně předtím, než začne svatební slavnost Beránkova, to první, co udělám se svými vzkříšenýma nohama je, že pokleknu na svá nová oslavená kolena a tiše budu klečet u Ježíšových nohou. A pak vstanu a zatančím na svých nových nohách. Dokážete si představit tu naději, říká Johnny, jakou vzkříšení dává někomu, kdo má zraněnou míchu jako já? Dokážete si představit, jakou naději představuje vzkříšení pro někoho, kdo bojuje s duševní chorobou? Žádné jiné náboženství vám to nedá. Nové tělo, nový hmotný život. Pouze v evangeliu zranění lidé, jako jsem já, najdou obrovskou touhu
naději žít, říká Johnny. Víte, ten příběh, který vy a já prožíváme dnes, to není ten konečný příběh. To není jediný příběh, který život píše. Ať už momentálně prožíváš cokoliv, ten skutečný příběh je mnohem širší, mnohem větší než tvůj životní příběh, protože je součástí toho velikého příběhu Božího. Tvoj současný příběh, tvoje minulost, tvoje přítomnost i tvoje budoucnost jsou v rukou milujícího a soucitného Boha. Naše příběhy jsou součástí velkého příběhu Božího. A jednoho dne prožijeme vyřešení problému, které nevyřešila společnost, které nevyřešila žádná církev a náboženství, které nemůže vyřešit nikdo. Proč? Protože poběžíme a padneme do náruče milujícího zachránce, kteří stvoří nové nebe, novou zemi, vzkřísí mrtvé a nastolí své království. Pro každého z nás, kdo prožívá zklamání, ztrátu, utrpení a klade si otázku, a jaký je vlastně ten Bůh? Já bych rád věděl, kdo Bůh je. Evangelium Marka ukazuje na Boha, který jde na nečistá místa, potkává a miluje zoufalé lidi a obnovuje zlomená a zraněná těla svou uzdravující rukou probodenou na Golgotském kříži, aby zkřísil každého na konci věku a nastolil své království. A s takovým Bohem po boku můžete čelit čemukoliv.